Přímo symbolicky se uskutečnilo výjezdní zasedání Českopolské obchodní komory v obci Řeka na Prýdecko-Místecku. Na závěry z jednání jsme se zeptali ředitelky Českopolské obchodní komory. Valná hromada Českopolské obchodní komory, na které jsme probrali dosavadní plán činností, kterou jsme vykonali od poslední valné hromady, jak to bývá. A to shodnocení bylo velmi kladné, protože tento rok proběhla velmi úspěšná konference o polském předsednictví v Evropské unii. V rámci toho dáří se nám získávat další projekty, které třeba teď konkrétně řešíme s Bělskou fundací, to je projekt Zelené Beskydy, a taky s Opolským centrum rozvoju gospodárky, to je projekt Exportní potenciál polsko-českého pohraničí. To jsou projekty z evropských fondů, do kterých srdečně zvu všechny podnikatele a starosty obcí, aby se zapojovali, protože myslím si, že takové možnosti jako nikde jinde nebudou tady v pohraničí, a to, že Zelené Beskydy je projekt, který chce zlepšit stav ovzduší a stav toho životního prostředí tady v regionu, to je věc velmi důležitá, protože blíží se zima a sami víme, co bude za chvíličku za inverze a jak se nám bude špatně dýchat. Takže já prosím o podporu všechny starosty obcí a tak, aby přijeli, aby kontinuovali i nadále s náma tento projekt. Budeme ještě organizovat další 4 semináře a budeme vás taky zvát na studijní výjezdy do Polska. Doufáme, že tyto projekty najdou pochopení u starostů obcí a měst. Na semináři jsme se seznámili s projektem, jehož realizace výrazně zlepší kvalitu ovzduší. Zeptali jsme se ředitele společnosti na podrobnosti. V rámci podpory prostě toho čistého ovzduší v Beskydech a v okolí nabízí ekologické kotle, které vlastně jsou polské výroby. Absolutně jsou schopní to ovzduší udržet v čistém prostředí. Ty spáleny jsou opravdu úplně minimální. Mají minimální dopad na škodliviny ovzduší. Co se týče nějaké obslužnosti, jsou opravdu jednoduché, pracují v plně automatizovaném režimu, jsou schopni vlastně nahradit veškeré stávající staré kotle, v kterých se spalaval nějaký prostě materiál, jak se říká, co dům dál. Jsme schopni tyto kotle dodávat vlastně do celého regionu, jsme schopni zajistit servis a tím jsme schopni pomoct tomu regionu, aby se zlepšilo opravdu i ten přístup těch lidí, i to ovzduší, i ta ekologie celková. My jsme oslovili Českopolskou hospodářskou komoru, kde nám právě nám zprostředkovali schůzku s polským výrobcem těchto kotlů. Jo, dneska si můžu dovolit říct, že ta spolupráce se dosti silně rozvíjí, rozjíždí. Jsme schopni prostě zajistit pro ně servis, záruční, pozáruční. Už máme nějaké jednání ohledně paliva do těch kotlů, takže máme firmy, které tady v okolí fungují a jsou schopni dodávat toto uhlí. Tyto kotle pracují i na peletky, to je znamená na biomasu. Jsou schopni spalovat opravdu i ty méně kvalitní, ale i ty lépe kvalitní jako ty peletky. To znamená, že ta škála těch jako spalitelných prvků je široká, od černého uhlí, hnědé uhlí a ta biomasa samotná. Spočívá to absolutní kdo toho produktu? No, spočívá hlavně v té obslužnosti, protože ten člověk, který vlastně doposud spaloval to uhlí, tak vlastně dneska už nemusí chodit do toho sklepa, k tomu do té kotelny, nemusí chodit jednou, dvakrát, pětkrát denně, stačí zajít jednou za 2, za 3 dní, vybrat popel, doplnit palivo. Ty parametry jsou tak nastavené, že ty kotle jedou úplně v automatickém režimu. Můžu říct tolik, že sousedé, když vidí, jak spalujou, nechápou, že se palí vůbec uhlí. Takže opravdu v tomto je hlavní gro, že ten člověk vlastně se vyhne veškeré dříně. Ještě nějaký více komorový? Jsou to kotle, které jsou dvojhořákové, lze v tom spalovat i standardní dřevo, ale především jsou doporučovány náma teda na ten automatický provoz
který zajišťuje opravdu maximální komfort na úrovně dneska plynových kotlů. Pro potenciální zájemce vztahuje se na ten produkt i nějaká možnost dotace nebo nějaké další? No, je nám líto teď vlastně, jak byla ta zelená úsporám tak honosně prezentovaná, tak toto se všechno pozastavilo. Víte sami, jaká je situace na trhu a teď jsme schopni vlastně nahradit cenou toho kotle veškeré ty naše potřeby těch zákazníků, těch méně majetných, řeknu férově, protože ty kotle vycházejí tak v průměru do 50 000 a tím pádem se těm dostanou i lidé, kteří mají, jak se říká, hluboko do kapsy. Návratnost těch kotlů je průměrně tak do 2 let návratnost. Kde mohou lidé získat více informací o vašich produktech? Buď přímo na adrese na našich internetových stránkách www.kovolux.cz anebo přes hospodářskou komoru Českopolskou.